vedoucí horácké Slávy je 15 Antonín Bořuta, 33 Petr Vodička, 76 Daniel Poizl, 17 David Dolníček, 8 Adam Svoboda a 20 Michal Furch. Útok Třebíče 44 Michal Vodní, 89 kapitán Ladislav Bittner, 85 Matěj Psota, 11 Lukáš Stehlík, 6 Jakub Malý, 82 Šimon Fréml. Oslabení horácké Slávy je znovu aktivita na hokejkách domácího souboru. Teď se hezky uvolnil z domácích hráčů a krásně naservíroval kotouč do zakončení. Čas je 25:59, tedy otevírají domácí hráči skóre po parádní akci, kterou se prezentoval David Michalčuk. Hráči teď zachytili Třebíčské vyhození, ale je to pouze šance pro domácí, je samostatný únik, ve kterém je Michal Vodný, který zvyšuje na 2-0. To všechno v čase 33:13. Kamera ji zabrala v detailu. Znovu pohazování, střílí Tadáš Svoboda a dává gól. Takže před polovinou třetího dějství sníženo na 1-2 z pohledu Pirátů. Vyrazil kotouč, který si následně sebrali domácí. Ti tady mohou pokračovat. Přesilovkové kombinaci ve chvíli, už se rozběhly druhé dvě minuty z Březákova trestu. No a tohle je trefa Daniela Poizla. Podle mého čistý průstřel tohle 22-letého obránce, který zapisuje druhý bod v přípravě a první gol, užívá přesilovku. Čtvrt minutka chybí do konce tohoto přípravného střetnutí. No a vše směřuje k tomu, že Piráti ještě trefují tyč. Radek Havel po zákroku Pakarinena zapisuje rozezvučení brankové konstrukce. No a to, co jsem chtěl říci, než kotouč hole Radka Havla zastavila levá tyč Třebíčské branky, je teď už skutečností. Výjezd fondorských Pirátů do východní poloviny republiky, tedy do Výškova a do Třebíče, končí dvěma porážkami. Nejprve včera Výškově o gol, dnes o dva.